vítejte u zpráv živě. Jmenuji se Míša a opět vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Odborná veřejnost psala otevřené dopisy poslancům. Tuzemští piráti demonstrovali, nicméně to bylo k ničemu. Poslanecká sněmovna ve třetím čtení schválila návrh zákona o hazardních hrách, který obsahuje kontroverzní paragrafy zavádějící cenzuru internetu. Návrh zákona se nyní přesune do Senátu České republiky, kde jej čeká další projednávání. Navrhovaná podpora dá ministerstvu financí nebývalé pravomoci, zvýší zátěž na poskytovatele a mnoho těch malých to nemusí unést. Přitom takové blokování půjde vždy snadno obejít a smysl zákona zůstane nenaplněn. Na vývojářské konferenci Facebook F8 představil Mark Zuckerberg nejednu novinku, která může zásadně ovlivnit využívání největší sociální sítě a integrovaných funkcí. Facebook také spustil platformu pro chatovací roboty a startuje s programem Bots for Messenger. Kromě toho se Facebook pochlubil s produkty směřující do virtuální reality a předvedl svůj dlouhodobý plán na příštích 10 let. Mnohem větší roli než samotná sociální síť bude hrát virtuální realita, vývoj umělé inteligence a technologií pro připojení rozvojových zemí k internetu, což by mělo zahrnovat drony i satelity. Amazon oficiálně představil nový nejvyšší model Kindle Oasis ve své rodině čteček e-knih. Nezvyklý výrazný design usnadňuje držení a součástí je také kožený obal s dalším doplňkovým akumulátorem pro extrémní výdrž. Kindle Oasis ale bude nejdražší čtečkou Amazonu. Už nyní si ji můžete třeba na německém Amazonu předobjednat za 290 euro. Základní Kindle Paperwhite přitom stojí 120 eur, tedy méně jak polovinu. Obě čtečky mají přitom velmi podobný displej, výkon a ovládání. Microsoft významně rozšíří možnosti přihlašování k počítači. Zadávání hesla nebo PINu brzy doplní přihlášení přes potvrzení na mobilním telefonu, přítomnost spárovaného Bluetooth zařízení nebo dokonce gesto s fitness náramkem, jako třeba zatleskání. Z pokročilých možností přihlašování zatím funguje rozpoznání obličeje přední 3D kamerou. Ta se ale v počítačích často neobjevuje. Využít půjdou i speciální přihlašovací USB disky s tlačítkem, které se uplatní zejména v podnikové sféře. 3D model českých měst na mapy.cz se rozšířil o nové kousky. Vedle aktualizace Prahy s rozlohou přes 300 km čtverečních a Českých Budějovic seznam přidal dalších 22 měst, přičemž snímky pocházejí převážně z loňského roku. Celkem dnes můžete ve 3D prohlížet 43 českých měst. Vznikaly zpracováním šikmých snímků focených v 5 směrech, tedy nafocením každé světové strany pod úhlem 45 stupňů a jednoho foceného přímo kolmo dolů. Před 2 lety skončila rozšířená podpora pro Windows XP s nainstalovaným Service Packem 3. I přesto jej však ve světě, i v Česku používá nezanedbatelný počet uživatelů. Globálně to je až 181 milionů uživatelů, kteří fungují s 15 let starým systémem. Minimálně v Číně je Windows XP stále druhým nejpoužívanějším systémem a je nainstalován na více než čtvrtině tamních počítačů. Ani v Česku není počet uživatelů zanedbatelný. Patří mu 4. místo mezi desktopovými systémy a používá jej 7,4% uživatelů. Jasně nejpoužívanější je Windows 7 s více než třetinou uživatelů. Každé čtvrtletí ale ztratí přibližně 4% ve prospěch Windows 10. Microsoft zveřejnil další testovací službu využívající jeho umělou inteligenci. CaptionBot je velmi blízko projektu, který zazářil na konci úvodní přednášky Buildu, brýlím popisujícím aktuální scénu před uživatelem. Nový CaptionBot popíše, co si myslí, že je na obrázku. Stačí mu předhodit soubor z disku nebo URL obrázku. Nerozpoznává přitom jen obecné objekty jako auto, strom, muž a podobně. Naplněná je i databáze známých osobností. To bylo pro dnešní den ze zpráv už vše. Vy se ale ještě můžete podívat na týden mobilně s Honzou a Jakubem. Zítra na vás pak čeká pravidelný týden živě. Mějte se fajn a za týden zase nashledanou.